Co byste popřáli lidem do nového roku? Čím dál tím víc člověk vidí, že to zdraví je fakt nejdůležitější, takže přeju všem to zdravíčko. Ať můžou trávit svátky v klidu, v pohodě, v radosti se svojí rodinou a taky spoustu lásky. V roku určitě co přát víc než zdraví, to si myslím, že je pro nás všechny strašně důležité. No a samozřejmě i kousek toho štěstí a vzájemné lidské lásky, která si myslím, že může hrozně moc pomáhat. Hlavně ať jsou zdraví, aby se měli dobře a byli na sebe hodní. Hlavně to zdravíčko a aby byli na sebe milí. Přál bych hodně štěstí do nového roku, hodně zdraví, dobrý známky. Ať si najdou lásky a aby pro všechny bylo lepší. Já bych chtěla popřát hlavně zdraví, ale taky štěstí. A pak bych chtěla popřát lidem, všem lidem, aby dokázali druhého poslouchat, aby ho dokázali vnímat s jeho přáním a aby měli radost i z toho, když můžeme druhému pomoct, protože věřím tomu, že pak bude pomoženo i nám. Zkrátka mít odpouštění a vděčnost jako součást každého dne.